bekům, aby dostali kotouk směrem kupředu. Z tohohle dílčího tlaku je potřeba vytěžit něco víc. A tohle příležitost Mazanec teď nastavil Beton a je to první gól nové sezony, který dává Jakub Lev a Plzeň vede 1-0. Této extraligové sezony nahození před Marka Mazance. To je hokej, který se divákům v Plzni líbí. První gól a dává ho Jakub Lev, který naskočil na led ze střídačky. Hrána z jedničky od modré čáry. Šlajs doráže ze druhé vlny. Střela Zámorského, znovu Šlajs před brankou. Nedokázal dorazit. Zámorský. Jo, rána, Tečovaná, je to 3-4! A tak 9 minut a 45 vteřin před koncem. Zámorský. Opět první přesilovková varianta s Hrabíkem před brankovým prostoru. Zámorský a Jorána, je to gól! Kotouč se odráží pravděpodobně od Jakuba Lva a Plzeň srovnává využitou přesilovkou na 1-1. Rána, která šla hodně mimo, těžko říci, jestli od Zámorského cíleně. Každopádně Zámorský trefil přesně do kotouče. Ondrátek měl vyhodit kotouč, ale pouze do prostoru, kde se vyskytoval Piskáček. A právě Piskáček střílí. Jakub Lev tečoval tuhle ránu a Plzeň snižuje. Velmi chytře tečoval před Mazancem. Tak, ale Dominik Frodl fantasticky pravým betonem zneškodil tu tělovku Petra Zámorského. Znovu Petr Zámorský. Jakub Lev a jeho rána, je to gol! A pak tahle rána Jakuba Lva. Která už měla potřebné parametry, tedy přesnost. Opět Cederlund. Zámorský a Plzeň srovnává na 1-1. Parádní rána nad situaci v oslabení. Momentálně však Indiáni musí počítat i s touto variantou. I případného ohrožení, co se může stát, a jako bych to přivolal, Jakub Lev! Ano, stát se může, ale v této situaci je Persi tím mužem, který musí hlídat krosovou přihrávku.